Vážení příznivci chemie a alchymie, vítejte u čtvrtého sestřihu přednášek základu energetiky. Tento sestřih bude trošku kratší než obvykle, ale snad se tam něco zajímavého najde. Pevná paliva, tedy fosilní paliva, která jsou zatím vlastně tím základním, co pohání naše elektrárny. Je to tedy samozřejmě zejména hnědé uhlí, ale ideálem pro ta pevná paliva, pro ta fosilní paliva je antracit. S antracitem se setkáme potom, až si budeme povídat o úpravě vody. Ten antracit tím, jak je vlastně víceméně ideální uhlí, kompaktní, bez nějakého velkého množství nečistot, tak se používá jako materiál pro filtraci, ne tedy jako aktivní uhlí, protože aktivní uhlí má velký povrch a funguje jako sorbent. Naopak ten antracit je kompaktní, má malý specifický povrch, ale má hustotu, která je velice blízká jedné, a proto se vlastně s úspěchem používá ve dvouvrstvých pískových filtrech. Ale k tomu se ještě dostaneme. Ten antracit má výhřevnost 34 MJ na kilogram, je to v podstatě velmi, velmi čistý uhlík, 85% uhlíku. Svou kvalitou se mu blíží snad jenom koks, ale tím se už dneska netopí. A všechna ostatní uhlí, o kterých se budeme povídat, jsou potom mnohem, mnohem horší. Na té druhé straně toho, co se vlastně v reálu používá, dříve stál lignit, ale dneska se používá už jenom tedy hněné uhlí i v té elektrárně Hodonín, která kdysi využívala ta lignitová ložiska v okolí, tak dneska je to hnědé uhlí. To hnědé uhlí má výhřevnost asi, řekněme, plus minus 15 MJ na kilogram. Teď samozřejmě by možná polemizovali plynaři a pevní paliváři. Já se omlouvám, není to korona snad. A spalné teplo vypadá zajímavě, 28 až 35 MJ na kilogram. Ale jak si za chviličku ukážeme, tak s tou výhřevností to už potom není tak dobré. A to zejména tedy kvůli obsahu vody, to uhlí může obsahovat až 40%. Je tam také spousta jaloviny, popelovin, těch 10% je, řekl bych, velmi, velmi optimistické. V reálu je to i více. A to naše uhlí má takové dva pěkné primáty světové, a to první je, že obsahuje nejvyšší podíl síry. A to druhý, ten druhý, bohužel, že obsahuje nejvíc nebo velké množství arzenu. Čili to je i z hlediska, řekněme, životního prostředí, kromě těch emisí oxidu síry, které jsou známé, které jsou medializované, tak je tam potom další znečištění, třeba výluhy z elektrárenských popílků, kde může být opravdu problém ten arzen. Tak. Když se podíváme potom na výhřevnosti, tak přestaneme chápat, jak je možné takovým uhlím topit. Protože třeba tříděné hnědé uhlí sokolovské má nějakých 14 MJ na kilogram. To je méně než polovina toho ideálu, respektive ideálu, pokud myslíme antracit, pokud myslíme měrné palivo, které je vlastně založeno, řekněme, na něčem podobném, jako je černé uhlí z Ostravy, tak je to potom polovina. Mostecké je na tom trošku lépe, ale stejně, kdybychom měli zapálit některá energetická uhlí v kamnech, tak by to bylo velice, velice složité a museli bychom postupovat podobně jako v té energetice, a to znamená to uhlí předsušit. Museli bychom rozdělat v kamnech oheň, vytopit ty kamna na nějakou rozumnou teplotu a pak bychom tedy dosáhli toho, že bychom vysušili to uhlí, a to by potom hořelo.
No. Co k tomu ještě dále? Ta další paliva, která jsou tu zmíněna, už se příliš nepoužívají. Černé uhlí u nás v podstatě spaluje jenom elektrárna Dětmarovice a koks už se dneska otopu nepoužívá. Lignit také, protože to je, tam ta výhřevnost je ještě mnohem, mnohem menší. Říkám, jediná, o čem vím, tak vlastně lignit používala elektrárna Hodonín. Biopaliva jako obilná sláma, tam je to horší, zejména ty slámy obsahují velké množství křemíku a potom se vám může stát, až si budeme povídat o tavitelnosti popela, že místo teplárny máte sklárnu. Papír, tak to je palivo, které doufám ještě dlouho se nebude používat, ale ta výhřevnost, jak vidíte, je vlastně podobná té slámě. Brikety, to je vlastně možnost, jak vlastně zušlechtit hnědé uhlí, díky tomu, že se vlastně vysuší a zkomprimuje, tak se dostáváme na docela rozumné výhřevnosti, které se blíží, řekněme, energetickému černému uhlí z Kladna. U těch biopaliv, u toho dřeva v podstatě asi nejvíce záleží na vlhkosti, aby se ta biomasa dala nějak rozumně použít, tak je potřeba jí vysušit. To znáte konec konců i z běžného života. Pokud chcete topit dřevem, přivezou vám to dřevo, tak ho necháte pár let vyschnout, než ním začnete topit. Je otázka, jestli má vyšší výhřevnost dřevo měkké nebo dřevo tvrdé. Ono je to jedno, pokud to vztáhneme na hmotnost. Pokud to vztáhneme na objem, tak samozřejmě to lehčí dřevo má výhřevnost menší. Tím pádem to pak vypadá, že to dřevo třeba některých jehličnanů je horší, že má horší výhřevnost. Dálo by se říct, že nejhorším palivem by v tomhle případě byla balza, ale pokud to vztáhneme na hmotnost, tak vidíme, že ty rozdíly jsou minimální, ale jsou tam některé zajímavé. To je třeba u toho dřeva těch jehličnanů, které najednou má vyšší výhřevnost než dřevo těch listnáčů, třeba i to tvrdé dřevo bukové. A to proto, že obsahuje pryskyřice. To je věc, která má vyšší výhřevnost než vlastně to samotné dřevo. Podobně jsou potom na tom další paliva. Tady vlastně vidíte dřevní štěpka, může mít docela velkou výhřevnost, pokud je suchá, je tam třeba kůra, je tam hodně pryskyřic právě z té kůry. Tam ta výhřevnost může být zajímavá. Sláma, ta je na tom trošku hůře. Ale pak jsou to třeba lněné stonky a sláma řepky. A když by člověk přemýšlel nad tím, proč ta výhřevnost je takhle vyšší, tak by se dalo asi velice úspěšně spekulovat o tom, že jsou to vlastně zbytky olejů, jak u toho lnu, tak u té řepky. A i ty vlastně pohnou s tou výhřevností. Čili je to docela zajímavé. Bohužel tedy ty plodiny, které se pěstují pro biomasu, tak nejsou vždycky odpadní produkty třeba z výroby olejů. Je to tak, že se třeba pěstuje cíleně, já nevím, sloní tráva nebo podobné, nebo energetický šťovík u Teuša, nebo jak se ten hybrid jmenuje. Čili je to trošku zvláštní, že se někdy pěstuje pro energetické účely plodina, která jinak nemá žádný význam. Bohužel to vlastně zpracování odpadů z výroby, třeba z pily, právě té dřevní štěpky, kůry a
tak dále, se zvrtlo v to, že díky dotacím tak jeden čas byla dřevní štěpka velice drahá, výrobci nábytku měli problémy sehnat, protože bylo lepší s dotacemi pálit. Podobný problém je vlastně, až si budeme povídat o bioplynu, tak je vlastně s bioplynovými stanicemi, kde dotace na výrobu bioplynu znamenají, že se vlastně na veliko pěstuje kukuřice. Tak. Teplota tavení popela, protože my občas můžeme být zvyklí třeba spalovat uhlí a máme třeba kotel, který je vlastně napočítán na spalování třeba hnědého uhlí a všechno funguje dobře a pak si řekneme, dobře, no tak můžeme zkusit spolu spalovat biomasu. No a tam může nastat problém, protože tavitelnost toho popela je v podstatě věcí, která je spíše, řekněme, z domény sklářství než z domény energetiky. A je to vlastně podíl kyselých a alkalických oxidů, kdy ty kyselé jsou tedy zejména oxid hlinitý, oxid křemičitý, ty jsou složkami popelovin. U těch některých slám právě to množství oxidu křemičitého je velmi vysoké. Extrémem je třeba přeslička, naštěstí teda nikoho nenapadlo přesličkou topit, ta se nepoužívá. Víte ale, že si můžete přesličkou dobře vyčistit ešus díky právě abrazivním vlastnostem těch polymerních forem oxidu křemičitého, těch částic oxidu křemičitého. No, a pak jsou tam ty alkalické oxidy, a to je oxid vápenatý, samozřejmě funguje tam i oxid sodný, oxid draselný. A v podstatě, když se vezme teda SiO2, potaž vápno, tak máte nějaký základ sklářského kmenu. Čili je to opravdu nebezpečný, pokud tam bude hodně těch alkalických oxidů a bude tam hodně oxidu křemičitýho, tak se můžete s tím bodem tavení popela dostat někam, kde nechcete a opravdu skončit jako sklárna. Tohle se stalo v teplárně Žlutice, kdy paní doktorka Voláková potom vlastně objížděla republiku s kusy krásného zeleného skla a hledala vlastně, kdo by jí to analyzoval a sama do toho vložila obrovské množství práce. A problém právě byl, nebo aspoň doufám, že to správně interpretuji, tak problém byl právě ve spoluspalování slámy a to sklo bylo opravdu krásný, ta zelená barva díky právě oxidům železa. To asi všichni víme, u nás to hnědé energetické uhlí se těží vlastně v severních Čechách, na severozápadě republiky. Těch dolů je tam více a jejich budoucnost je nejistá, protože neustále se mluví o tom, teď zase proběhlo v novinách, jestli tedy dojde k prolomení těch těžebních limitů nebo nedojde. Zatím je ta situace taková, že velké energetické podniky jsou umístěny pokud možno co nejblíže těch povrchových dolů, těch lomů a jejich zásobování těch energetických celků je většinou pomocí pásových dopravníků, aby nemusí tam jezdit žádné vlaky, je opravdu ta elektrárna na dohled od toho dolu a doprava uhlí je jednoduchá. Pak tedy není potřeba mít nějaké velké zásoby a doprava se velmi zlevní. Čiže začneme tady od spodu. Tady je vlastně důl Nástup, elektrárna Tušimice 2, 4 200 MW turbíny, velká elektrárna, jedna z těch
z těch větší. Pak tu máme elektrárnu Počerady, to je taková trošku osamocená, ale má ne tak daleko důl Vršany a Jan Šverma. Pak jsou tu Komořany. Komořany jsou teplárna, ovšem obrovská teplárna, která samozřejmě také vyrábí elektrickou energii. To je z té definice. Pokud je to teplárna, tak je tam vždycky turbína, vyrábí se elektrická energie. Pokud by se vyrábělo jenom teplo, tak je to výtopna. Potom tu máme důl Československé armády a u něj zase Záluží, čili areál Unipetrolu. Pak je tu důl Bílina, u něj elektrárna Ledvice. To je vlastně to okolí, řekněme, Mostu, pak je ještě jsou další, které si ukážeme. No a když se podíváme na ty těžební limity, tak vidíme, že to, co je vlastně plná modrá čára, to jsou limity, které jsou schválené, a ty čerchované čáry jsou limity, o kterých se uvažuje, pokud by se ty limity současné, schválené, prolomily. Vidíte, že někde to není nic tak zásadního, třeba na tom dolu Bílina by se musela přeložit jenom silnice, která je stejně klikatá, takže by to asi nebylo nic tak strašného. Tady u dolu dalšího, tady u té Havraně, tam by to bylo zajímavé a tam by se teda musela přeložit celá vesnice, což asi není úplně ideální. A u lomu Jan Šverma se moc nepočítá s tím, že by se šlo dál, ale u toho dolu Československé armády je to zajímavý. Tady v první fázi by padnul Horní Jiřetín, to víte, že bylo poměrně hodně medializované a dost se vlastně diskutuje o tom, jestli k tomu dojde nebo nedojde. Nicméně ten Horní Jiřetín už to poměrně zásadně zasáhlo. Tam by se počítalo s tím, že se bude těžit někdy do roku 2072. No a pak je tu další zajímavý nápad a to je vlastně ta třetí, čtvrtá třetí až etapa, kdyby se vlastně došlo až pod Unipetrol. To je představa zajímavá, protože samozřejmě přeložit takhle obrovský podnik by nebylo vůbec jednoduchý. Otázka, jestli by to bylo proveditelný, jestli by to stálo za to. Ale je tady ta šance, pak by tedy se dalo to prodloužit někdy až do roku 2133. Čili uhlí tu je, ale je otázka, jestli bude po něm pořád takový hlad. A jestli stojí za to obětovat Havraň, Horní Jiřetín a Unipetrol pro to, aby jsme mohli dále těžit uhlí. Samozřejmě v teplárenství to uhlí bude pravděpodobně ještě dlouho mít nezastupitelnou úlohu, protože sice v energetice si můžeme představovat, že dobře postavíme další jaderné bloky a odstavíme tepelné elektrárny, ale u toho teplárenství tam to takhle jednoduché nebude. Pak tu máme okolí Sokolova, kde je vlastně elektrárna Tisová. Jsou tu doly Jiří Družba, nebo ne Jiří Družba, to by znělo skoro jako jméno, ale doly Jiří a Družba. A pak je tu kombinát Vřesová. Kombinát Vřesová teď z
skončil, tam bylo vlastně paroplynová elektrárna s integrovaným splyněním paliva, což bylo zajímavé, protože to byla vlastně paroplynová elektrárna, která mohla jet jak na zemní plyn, tak na generátorový plyn, ale minimálně ta část toho splynění končí. Ona to je poměrně stará technologie, která už má své za sebou a pravděpodobně by vyžadovala velké investice, ale ta paroplynová elektrárna samozřejmě může fungovat dál bez problémů na zemní plyn. Elektrárna Tisová, jedna z těch starších elektráren, má ale nové fluidní kotle a také ještě nějakou dobu bude fungovat. No a pak tu je další lokalita, která už ale není v provozu. To byl vlastně důl Chabařovice, což je teď jezero Milada, a tlaková plynárna Úžín, která už je tedy srovnána se zemí. To byly vlastně dvě velké tlakové plynárny, Úžín a Vřesová. Ta Vřesová, tam se ta technologie splynění zachovala, využila se pro tu plynovou elektrárnu. U toho Úžína tam už tohle nebylo plánováno a ta plynárna zanikla. Tak takhle se těží hnědé uhlí u nás, ale co se týče světa, tak jsme, jak říká pan prezident, čučkaři. Protože takové Austrálii, tam mají mnohem větší ložiska, ale uhlí černého. Když se podíváme na Austrálii, která má jen o trochu více obyvatel než my, tak vidíte, že jsou obdarováni místy, kde se těží uhlí. Tady jsou ty autíčka, uvidíte proč. Ty šedé plochy jsou ložiska černého uhlí. Pak tu máme ty červené, to je ropa, zemní plyn. A ty účka jsou ložiska uranu a ty hvězdičky jsou uranové doly. Austrálie svého času byla jednička ve vývozu uranu. Teď jí předběhl, myslím, Kazachstán a možná ještě jedna země. A tady vlastně potom ještě jsou ložiska lignitu. Lignit v angličtině není lignit český, ale je to hnědé uhlí. Což ovšem pro ně je poměrně podřadné palivo, protože když se... Proč vlastně došlo k takovému rozvoji těch kotlů? Zase za to můžou ty parní lokomotivy. Už ten Tritvikův stroj, s kterým objížděl zemi s parním cirkusem, měl vysokotlaký parní stroj. Tady vlastně ten kotel je jednoduchý, bez nějakých dalších prvků. Nicméně je tam minimálně pojistný ventil, protože i pan Tretvik chtěl přežít. Takhle pak vypadá ta jeho lokomotiva v reálu, nebo tedy v modelu. Takhle vypadal ten jeho parní cirkus, o tom jsme si říkali. A pak přišel pan Stevenson, který byl známější. Ta jeho raketa už byla trošku pokročilejším strojem, ať už tedy tím, jak byl převeden ten výkon na kola. Jo, tady vidíte, že u toho Tretvika, tady je vlastně soustavou uzubených kol,
tady je to potom už trošku jednodušší. Použil kola s okolkem a ty parní lokomotivy opravdu se vyvíjely až skoro k naprosté dokonalosti. A ideálem je pak teda lokomotiva Albatros, aspoň tedy v našich zemích, která tady vlastně vidíte, že ten parní dům, jo, vidíte, odsud vlastně jde ta pára. Je to nádherný stroj a dosáhnul rychlosti 162 km v hodině na zkušebním okruhu. Bylo by fajn, kdyby dneska všechny vlaky jezdily aspoň těch 162 km v hodině, ale to jenom k tomu, že vlastně není moc dobrý podceňovat parní lokomotivy. Ta galerie je hrozná, ale jsou tu docela hezky vidět ty jednotlivé části turbíny. Takhle vypadá vlastně rotor vysokotlakýho dílu. Jo, vidíte, že tam jsou malinký lopatičky oproti třeba tomu motýlku toho NT dílu, co jste viděli. Tady jsou vlastně na konci je příruba, kterou je to zase spojený s další částí toho turbosoustrojí. Tady potom máme středotlaký díl. Tam vidíte, že zase už ty lopatky jsou trošku větší. Zase tady na konci máme přírubu. A ve finále potom poslední částí je NT díl, který je tady schovaný zakrytovaný. Nicméně samozřejmě, jo, tady pak v pozadí vidíte, takhle pak vypadá ten NT díl, ten motýlek. Ten tvar toho motýlku je vlastně takhle zvláštní proto, že ta pára se přivádí vlastně do středu a expanduje na obě strany. Tím pádem můžeme udělat ten díl menší, nemusí ty lopatky být tak veliké, jako kdyby jsme měli zase jenom jeden konus. Takhle je to efektivnější. Takhle pak vypadá vlastně celý to turbosoustrojí. Jo, tady na začátku máme VT díl, potom tady máme středotlak a z něj potom do středu toho nízkotlakýho dílu jde pára. Pod tím nízkotlakem tady je kondenzátor. A na konci vlastně toho turbosoustrojí je generátor. Jo, čili to je to, co jsme si dneska ukazovali. Takhle pak vypadají ty lopatky, které už mají něco za sebou. Jo, abyste věřili, že AS diagram je k něčemu, tak tady je z elektrárny Tisová fotka z Velína, kde máte na okně nalepený AS diagram. Jo, tady zase mají vyvrhnutou turbínu, čili zase můžete se podívat, takhle to tam jsou menší turbíny, takhle vypadá ten VT díl na Tisový. Tady pak je detail lopatek toho dílu a co tam ještě máme. Tady vidíte vlastně tu osu, jak je to zatěsněný. Nějaká ulomená lopatka, pohled z boku na ty lopatky.
No a takhle to vypadá. Asi abyste věřili, tady zase rychlost, jakou se otáčí ta turbína. Je to opravdu těch 3000, hlídá se to tak, aby vlastně celá ta soustava byla synchronní. Tady je generátor, ale malej, nějakých 57 MW. Ten větší s Tušimic, ten 200 MW, jste viděli. A tady jsou trubkovnice ohříváků vody. Jo, zase jednoduchý výměník tepla. Takhle pak vypadá ten kondenzátor. Jo, vidíte, tady jde vlastně pára ze zhora z toho nízkotlakého stupně. Tady je vlastně ten výměník tepla mezi párou a chladící vodou, jo? Tak. Tohle je z vřesoví, ale vypadá to víceméně všude stejně. Tak jo, čili to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost.